tu tam. Nezralej angrešt, kůra z pomeranče, který byl, vole, zleva. Úplně, to ne, on ti neřekne, že to... Martine, tutná. Pojď. Tak, a co teda? Přátelé, máme tady pro vás nový produkt v našem jako moravském pánském, okénku. Ano, ano. A pánském moravském klubu. Okénku. Chcete si prostě dát víno s kamarádama. Takhle. Já mám vedle sebe jenom kolegy. Tak, máme dobrý. Vedle sebe kolegy. Kamarádi nejsme samozřejmě, ale jsme profesionálové. Ale máme se zakladí už. Broňa Vajbar udělal prostě novej takovýhle pack, což není ani ta krabice, jak se jmenuje. Český pack. Pack je jakoby... Balení. Balení, ano. A balení. Není to ta krabice, taková ta... Co znáš dětství, jakoby? Ne, ta velká krabice, 5-litrová. Ano. Tak, bag-in box. Není to bag-in box, protože ten třeba nedáte do ledu. Když to tohle, kluci, to není lahev, protože vy jste prostě, že jo, přesně herci, tanečníci, vole, zpěváci, samozřejmě zároveň, jdou z lahví, zakopnou, spadnou, lahev se rozbijou. Rozbije. Tohle, hele, nic, nerozbijete. Jsi nezakop, ale, jsi nezakop. Měl jsi to natočený tam, bylo to vidět, že to spadlo. Nerozbilo se to. Tam, ne, prosím, počkej, že bych to jako viděl. To znamená, máte party litr a půl, nebo kolik to je, litr a půl. Víno, které když takhle použijete, se vám neskazí, protože vzduch tam není. Zároveň vezmete kýbl ledu a dáte to do ledu. Takže letní párty. Výborně. Parádní. Výborně. Škoda, a že je jarový. V čem je to ještě dobrý? No. Že si to můžete, ale to bych chtěla děvčině. Ještě. Nadspat rovnou. Do vstánu a... Kdyby to byla dívka, tak je to fakt hezký. Tak je to fakt hezký, hele. Mňa. Takhle to jenom víno. Prostě. Mňa, ale fakt. Už to je dobrý. To je výborný. Já nepiju. To je, takže, to je teda novej pack od Broni Vajbara. A to víno je výborný teda. Paráda. A to je krabicový, tak je super.